Ahoj koreláci, vítejte na našem kanále Korely EU. Samozřejmě vítám i nově příchozí. Pokud nemáte, klikněte si dole na tlačítko odebírat i se zvonečkem, aby vám žádný video nebo stream už neutek. Dneska tady máme 27. den dokrmování. Blížíme se pomaličku, ale jistě ke konci. Ronny, Chip a Ben už se nedokrmujou, ty už papají samostatně. Pro Ronny si přijedou dneska. Ukážeme si předání a Chip a Ben ty budou následovat v sobotu. Katie, Orel a Bubu, tak ty už se učili lítat na prst při dokrmování, takže tam už to taky nebude dlouho trvat. Píšete mi spousta dotazů, že až tahle ta série skončí, jestli ještě bude něco o dokrmování, samozřejmě bude. Teď, až to skončíme, tak bude taková malá pauza a pak si určitě další korelky domů vezmeme, dokrmíme. Takže pokud byste měli o korelky zájem, o dokrmený korelky zájem, tak klidně pište k nám na Instagram, nebo do mailu, nebo klidně tady do komentářů na YouTube. Musím v neposlední řadě zmínit i pána, který nám posílá krmivo, od kterého si objednáváme, najdete v popisku videa pod videem, tak najdete na něj odkaz. Ručně míchá krmivo, každému přizpůsobuje individuálně, takže je to opravdu bomba. A pan Rečo nám poslal i pro všechny, kteří si od nás berou korelky, tak nám poslal i vzorky krmení pro ně, takže za tomu samozřejmě děkujeme a určitě to rádi předáme. A já si myslím, že tohle to je asi na začátek všechno a můžeme se pustit do prvního dalšího dokrmování. Pojďte se na to podívat. Katie, no nedostaneš, počím, no pojď, Katie. Tak. Katinko. Tak, šikulka se. Šikulka se, Katie. Na prstí. Tak. Mě poletět, jo. Katie. Tak. Na prstí. Tak. No. Ježiš, holky, vy se tam pozabíjíte, ty klety. Ještě jednou zkusíme, na prstí pojď, zkusí. Tak. A pojď. Tak, ty kulka, ty skvětinko. No. Kulka se chytí, pozitivně. Na prstí. Orlí. Petr. Filenoku. Na prstí. Tak. Ty jsi hladovej, vej. Ty jsi hladovej. Ty jsi jedinej, víš?
No pak Orly. Orly. Ježišmarja, ježišmarja. Orly. Tak. Ty kulka chceš. Tak jsi stále na hele na papa. Kdy taky jen. Vyť, pojď se mi. Pojď, ty máš to všírečí. Ale holky. Potřeme. Pojďte na pojď. Tak. Ty jsi vopet. Turbo. Pojďte. Turbo. Ne. Já tě nemám ani jak chytit. Dávám tam bubliny, víš, do toho. Kolik teda? Já jsem dávala, pozor. Počkej, Turbo. Máčo! Sekundu, není v obraze. Počkej. Ne, ty prostě jdeš. Tobě je jedno, že spadneš. Počkej. Tak, Turbo, máme. Tak pojď, Bubu, pojď. Pojď, Bubu. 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 Ty ne, ještě víc.
nějak zlepšuješ bubu. No, zlepšuješ to nějak, no. Bubu. Bubu, počkejme, počkej. No počkej, bubu. Stačí, ne? Co? No, no co je to dajky? Takže vidíte, proč doplňování skončilo? No pojďte. Protože tyhle ty už žerou sami, víš? Ben ještě vybrá teda. Tak, ještě jednou. Tak. Tak Beník je připravený. Ty už baštěj samý. Roni, no pojď jenem pojď. Roni, no pojď. Tak. Roni. Pojď jen pojď. Tak. Roni. No co je? Roni. No pojď. Roni. Nevíš, co se děje, vi? Roni dneska už půjde do jiného domova. No co? No dneska, no. Dneska, Roni. Dneska. Roni, co blázíš ty? No, proletěl jsi se, pojď sem, pojď, Roni. Pojď, Roni. Tak, šikulka teď, no. Pojď sem, pojď, Roni. Tak, ještě jednou. Tak. Mua. Takže Roni nás dneska opustí. Pojď, šipe, pojď, šipe. Tak, šikulka se. Šipulka se šipe. Na druhý prstík. Tak, ano, ještě jeden. Tak. A Čip a Ben, tak ty půjdou příští týden. Tak proto už nedokrmujeme. A už nám za chvilku se k ním přidá i Katie. Katie začne být taky za chvilku samostatná. No pojď, no pojď. Pojď jenem pojď. No pojď. Roni. Tak, šipulka seš.
Ahoj. Tak pojď. Tak. Neboj se, neboj se, neboj se, neboj se. Neznáš to roši. Pozor, láska, lebo tě dvere jsou otvorené. Pojď, neboj, pojď, neboj se. Neboj se, no pojď. Pojď na pojď, pojď. Se bojí. Roni. Tak. Neboj se. Ty se klepeš. No. Dáme ti tam proso. Neboj se, Roni. Tak. Venku máme proso asi. Mhm. Jdem to nie. Si jich nějaká zatvoje. No. Dobrý, tak jdem ven teda. Asi to nebude pokoušet, venku dává tam proso. Aby nám ještě neprýkla. No, holky, kluci, děvčata, máme to za sebou. 27. den dokrmování je za náma. Roni už je pryč. Samozřejmě máme tady i fotečky, kde někde se tady nám ukážou, co nám poslal pán, který si Roni vyzvednul. Takže Roni vypadá, že je spokojená. Doufám, že nám bude posílat i dál, aby jsme viděli ten pokrok, jak si Roni zvyká v nový rodině, jak si zvyká na nový majitele a na to, kde vůbec je. Pokud se video líbilo, samozřejmě budeme rádi za každý like, za komentáře a odběry se zvonečkem, pokud ještě někdo z vás nemá. Veškerý odkazy, ať už na papání od pana Reča, nebo na různý videa, tak najdete v popisku pod videem. A to je pro dnešek všechno, uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a užívejte. Čau.